Pták ohnivák a liška Ryška. Jeden král měl velikou krásnou zahradu. Bylo v ní mnoho vzácného stromoví, ale nejvzácnější byla jedna jabloň, co prostřed zahrady stála. Měla každý den jedno jablko a bylo zlaté. Ráno odkvetlo, ve dne vyrostlo a do noci dozrálo. A druhé ráno kvetlo zas jiné. Ale žádné to zralé jablko nedočkalo se druhého rána, pokaždé se v noci ze stromu ztratilo a nikdo nevěděl kam a jak. Král se proto velice rmoutil. Jednou k sobě zavolal svého nejstaršího syna a povídá: Půjdeš synu dnes v noci hlídat. Vypátráš-li, kdo mě ty jablka odnáší, pokladu svého šetřit nebudu, abych si ti odměnil. Podaří-li se ti toho zloděje chytit, půl království ti za to dám. Kralevic připásal k boku meč, vzal na rameno samostříl, zastrčil si za pás několik kalených střel a šel pod večerem do zahrady hlídat. Tam se posadil pod jabloň a čekal. Neseděl dlouho, přišla na něj dřímota, nikterak se jí nemohl ubránit. Ruce mu klesly do trávy, oči se zamhouřily a kralevic, jako by ho do vody hodili, spal až do bílého dne. Ráno se probudil a jablko bylo zas tam. Tak což? Ptal se ho král. Zdali jsi viděl zloděje? Nepřišel žádný, odpověděl kralevic. Samo se jablko ztratilo. Král zavrtěl hlavou a nechtěl tomu věřit. Jdi dnes hlídat ty, synu můj, povídá k mladšímu. A dohlídáš-li se zloděje, bohatě se ti odměním. Druhý kralevic odzbrojil se zase tak jako první a šel hlídat. Ale za nějakou chvíli taky pod jabloní usnul jako starší bratr a když se probudil, zas bylo jablko pryč. Když se ho pak otec ráno ptal, kdo jablko vzal, odpověděl: Nikdo, samo se ztratilo. A tehdy ten nejmladší kralevic povídá: Otče, já dnes půjdu hlídat, abych věděl, ztratili se mi taky to zlaté jablko. Milé dítě, řekl mu král, ty myslíš, málo pořídíš. Jsi ještě příliš mladý a nemoudrý. A když se starším nepodařilo zlatého jablka se dohlídat, tím méně tobě. Ale když chceš, jdi. A večer, když už se stmívalo, šel nejmladší do zahrady hlídat. Vzal sebou taky meč, samostříl a něco střel, ale mimo to taky ježčí kůži. V zahradě se posadil pod jabloň a rozprostřel si tu kůži na klín, a když na něj přicházela dřímota a ruce mu klesly, aby ho ta kůže probudila. O půlnoci přiletěl zlatý pták, sedl na strom a chtěl to jablko uzobnout. V tom okamžení ale se napnul kralevicův samostříl a kalená střela uhodila ptáka do křídla. Ptál uletěl, ale jedno zlaté pero vypadlo z křídla na zem a jablko zůstalo na stromě. No, máš-li zloděje? Ptal se ho král ráno. Nemám, odpověděl kralevic, ale co není, ještě může být. Zatím mám kus jeho kabátu. A vyndal to zlaté pero a vypravoval, co se mu přihodilo. Král byl tomu peru velmi rád. Bylo tak krásné a takovou zář samo od sebe vydávalo, že v noci v síni královské ani světel potřebí nebylo. Dvořané, co tomu rozuměli, pravili, že to pero pochází z ptáka ohniváka a že je dražší, nežli všecky poklady královi. Od té doby pták ohnivák už do té zahrady nepřiletěl a jablka se nestrácela. Ale krále už taky nic netěšilo. Myslel pořád jen na toho ptáka ohniváka a velice se rmoutil, že ho nemá, až z toho zármutku mu začalo srdce vadnout. Jednou zase zavolal k sobě své 3 syny a povídá: Milé děti, vidíte, že den ode dne víc chřadnu, ale vím zajisté, že kdybych uslyšel ptáka ohniváka zpívat, že by mé srdce pookřálo. Kdo z vás mi toho ptáka ohniváka živého přinese, aby zpíval, polovicem království mu hned postoupím a po mé smrti bude mým nástupcem. Synové hned se vypravili na cestu. Rozloučili se s otcem a jeli toho ptáka ohniváka hledat. Nejeli dlouho, přijeli do lesa a v lese na křižovatce se dostali. Kudy se dáme? Ptal se nejstarší bratr. Jsme 3 a tu před námi jsou 3 cesty, odpověděl ten druhý. Dejme se každý jednou. Když se na 3 strany rozejdeme, snáze se na ptáka ohniváka doptáme. A do kterou stranou pojede? Vy si jděte každý, kterou cestou chcete, povídá ten nejmladší. Já pojedu tou, co mi zůstane. Bratři byli spokojeni a každý si zvolil svou cestu, kudy pojede. Potom povídá jeden. Dejme si na tomto místě znamení a kdo se dříve vrátí, aby věděl, jak se druhým dařilo. Zastrčíme tady do země proutek. Čí prut poroste, bude znamení, že ptáka ohniváka šťastně dostal. Bratřím se ta rada líbila.
každý si posadil podle své cesty do země proutek a pak se rozjeli. Nejstarší kralevic jel svou cestou pořád, až přijel na nějaký vrch. Tu se skočil z koně, pustil ho, aby se popásl a sám si sedl do trávy. Potom vyndal něco k jídlu a začal obědvat. Vloudila se k němu hladová liška Ryška. Prosím, panáčku, jsem tu hladová, dej mi taky něco na zub. Ale kralevic, jak ji viděl, vzal samostříl a poslal za ní kalenou střechu. Nechybil, liška se mu ztratila. Druhému bratrovi vedlo se úplně stejně. Když se na jedné široké louce do trávy rozložil a vyndal jídlo, přišla k němu taky hladová liška Ryška, aby jí něco dal. A jak po ní střelil, ztratila se mu z očí. Nejmladší bratr jel pořád, až přijel k nějakému potoku. Byl unavený a hladový. Seskočil z koně a posadil se na břehu do trávy, aby se posilnil. Když začal jíst, viděl také lišku Ryšku. Přicházela pořád blíž a pak nedaleko něho zůstala stát. Prosím, mladý panáčku, jsem tu hladová, dej mi taky něčeho zakousnout. Kralevic jí hodil kousek uzeniny a povídá. Pojď sem a nic se mě nebojí, liško Ryško. Vidím, že máš větší hlad než já a na dnešek budeme mít oba dva dost. A potom rozdělil své jídlo na 2 díly. Sobě jeden a lišce jeden. Liška Ryška najedla se dosyta a pak povídá. Dobře, že jsi mě nakrmil, dobře ti posloužím. Sedni na svého koně a jeď za mnou. Když uděláš, jak ti poradím, pták ohnivák bude tvůj. Potom běžela napřed a huňatým ocasem dělala mu cestu. Smetla hory, plnila doly a přes vody a brody stavěla mosty. Kralevic na koni za ní klusem, až nedadále se odstl u měděného zámku. Ptáka ohniváka máš v tomhle zámku, řekla liška Ryška. Jdi tam v pravé poledne, to budou všichni strážní spát, ale nikde nemeškej. V první síni najdeš 12 černých ptáků ve zlatých klecích. V druhé uhlídáš 12 zlatých ptáků v dřevěných klecích a v třetí síni bude ten pták ohnivák sedět na bydýlku. U něho uvidíš 2 klece, zlatou a dřevěnou. Nedávej ho však do té klece zlaté, nebo dej ho do té dřevěné, jinak dobře nepochodíš. Kralevic šel do měděného zámku a našel všecko tak, jak liška řekla. V třetí síni seděl pták ohnivák na bydýlku a jakoby spal. Byl tak krásný, že Kralevicovo srdce se na něm zaplesalo. Vzal ho a dal ho do dřevěné klece, ale pak se rozmyslel a povídá. O kterak se k sobě hodí, tak krásný pták a tak chatrná klec. Pták ohnivák do zlaté klece patří. A na toho ze dřevěné klece vzal a dal do zlaté. Ale sotva, že ho tam zavřel, pták ohnivák se probudil a zapískal a hned se strhlo z těch 2 prvních síních takové pískání a krákání ode všech ptáků, až se lidé v bráně na stráži od toho probudili. Ti hned přiběhli, milého Kralevice zajali a přivedli před krále. Král byl velice rozhněvaný a řekl. Kdo jsi zloději, že ses opovážil mnohými strážemi projít, abys mi mého ptáka ohniváka ukradl? Nejsem žádný zloděj, odpověděl Kralevic, ale přišel jsem pro zloděje, jelikož ty ho přichováváš. Máme doma v naší královské zahradě jabloň, nese zlatá jablka. Jen jedno za den vykvetlo, vyrostlo a dozrálo a tvůj pták ohnivák nám jej pokaždé v noci odnesl. A král, můj otec, těžce stůně, vadne mu srdce a nepozdraví se, dokud ti neuslyší tvého ptáka ohniváka zpívat. A proto tě prosím, dej mi ho. Můžeš ho mít, řekl na to král, jestliže mi ale za něj přivedeš koně zlatohříváka. Proč si mě neposlechl a bral zlatou klec? Hněvala se liška Ryška. Věru, chybil jsem, řekl Kralevic. Ale už se prosím nehněvej. Co se stalo? A pověz mi, víš-li o koni zlatohříváku? Vím, odpověděla liška Ryška. A ještě ti k němu dopomohu. Sedni na svého koně a jeď za mnou. A pak zas běžela napřed a huňatým ocasem dělala mu cestu. Kralevic za ní klusem, až nenadále se odstl u stříbrného zámku. Tuhle v tom zámku je kuň zlatohřívák, povídá liška Ryška. Jdi tam v pravé poledne, když budou strážní spát, ale nikde nemeškej. V první stáji najdeš 12 vraných koní se zlatými uzdami, v druhé 12 bílých koní s černými uzdami a v třetí stáji stojí kuň zlatohřívák u svého žlabu. U něho na stěně uvidíš 2 uzdy, zlatou a koženou, ale měj se na pozoru. Té zlaté uzdy nech vyset a dej mu jen koženou, jinak dobře nepochodíš. Kralevic šel do toho zámku a našel zase všecko tak, jak liška Ryška řekla.
Ve třetí stáji stál kůň zlatohřívák u stříbrného koryta a žeral z něho živý oheň. Byl tak krásný, že se na něj kralevic ani dost nemohl vynadívat. Pak vzal ze stěny koženou ohlávku s černou koženou uzdou a dal ji tomu koni zlatohříváku. Kůň stál jako beránek. A vidí taky na té stěně vidět tu překrásnou zlatou ohlávku s drahými kameny, vykládanou uzdou a velice se mu zalíbila. A kterak se to k sobě hodí, tak krásný kůň a tak chatrná uzda, povídá sám sobě. Koni zlatohříváku náleží zlatá uzda. A na to jemu tu koženou uzdu zase sněl a dal mu tu zlatou. Ale sotva, že kůň ucítil, že má tu zlatou uzdu, začal se vzpínat a silně zařechtal. A hned taky začali všichni koňové v těch prvních 2 stájích skákat a řičet. Lidé na stráži se probudili, přiběhli, královice zajali a přivedli před krále. Kdo jsi zloději? Osopil se na něj král, že ses opovážil mnohými strážemi projít, abys mi mého koně zlatohříváka ukradl. Nejsem žádný zloděj, odpověděl královic. Nerad jsem pro tvého koně šel, ale musel jsem. A pak vypravoval, co se mu všecko stalo a že mu král měděného zámku toho ptáka ohniváka nechce vydat, dokud mu nepřivede koně zlatohříváka. A prosil, aby mu toho koně dal. Můžeš ho mít, řekl na to král toho stříbrného zámku, jestliže mi přivedeš panu Zlatovlásku ze zlatého zámku v Černém moři. Liška Ryška venku v lese na královice čekala a když viděla, že přichází bez koně, tuze se na něj rozněvala. Zdali jsem ti neřekla, abys té zlaté uzdy nechal na stěně a vzal koženou. Darem nás tebou práce. Komu není rady, tomu není pomoci. Nehněvej se, Liško Ryško, prosil královic. Pravda, chybil jsem, ale ještě jednou mi prosím pomoc. No dobrá, ještě jednou a naposledy ti pomohu, řekla Liška Ryška. A když mne poslechneš, můžeš ještě napravit, co jsi nemoudře pokazil. Sedni na svého koně a jeď za mnou. Poté běžela napřed a dělala královicovi cestu, až přijel ke zlatému zámku v Černém moři. V tomto zámku, povídá Liška Ryška, panuje mořská královna. Má 3 dcery a nejmladší z nich je Zlatovláska. Jdi tam a prosí, aby ti jednu dceru dala za manželku. A když ti řekne, aby si ji vybral, vezmi tu, která je nejprostěji oblečena. Mořská královna vlídně královice přijala a když jí pověděl, proč přišel, vedla ho do pokoje, kde její 3 dcery seděly a předly. Byly jedna ke druhé tak podobny, že by nikdo na světě jich nerozeznal a tak krásné, že se královicovi duch tajil, když jim hleděl v oči. Každá měla hlavu šátkem ovinutou, aby se nevidělo, jaké má která vlasy. A každá byla taky jinak oblečená. Jedna měla šátek a šaty na sobě protkávané zlatem a předla zlatým vřetenem. Druhá měla šátek a šaty vyšívané stříbrem a stříbrné vřeteno v ruce. Třetí měla jen čistý bílý šátek na hlavě a bílé šaty a předla na obyčejném dřevěném vřetenu. Vyber si, kterou chceš, řekla mu královna a královic ukázal na tu bíle oblečenou panu. Tuhle mi dej. Ho, podívala se královna. Toho ty sám ze sebe nemáš. Počkej ještě do zítřka. Královic nemohl té noci starostí spát, jak se mu asi zítra povede. A jakmile se ráno na východě rozbřesklo, vyšel si do zámecké zahrady. Sotva, že tam vkročil, kde se vzala, tu se vzala, stála před ním ta bílá pana. Chceš-li mne poznat, dej pozor, okolo které z nás bude poletovat muška. A poté, jak přišla, tak zmizela. Potom popolední vedla královna královice zase do toho pokoje, kde její dcery byly. Jestliže poznáš, kterou si včera vyvolil, bude tvá. Když nepoznáš, přijdeš o hlavu. Dcery tu stály vedle sebe. Jedna krásná jako druhá, všecky draze a krásně oblečeny a všecky 3 měly zlaté vlasy. A ty se tak svítily, že královicovi bleskem oči přecházely. Potom za chvilku, když se mu zrak trošku otužil, spozoroval, že okolo jedné té pany malá zlatá muška obletuje. Tahle pana mi náleží, řekl. Tu jsem si vyvolil. Královna se tomu podivila, že ji poznal a povídá. To ne, tak snadno ji přece nedostaneš. Ještě mi zítra musíš udělat, co ti uložím. A poté ráno ukázala mu z okna veliký rybník u lesa, dala mu malé zlaté sítko a řekla. Jestliže tím sítkem ten rybník do večera vyleješ, Zlatovlásku ti dám. Pakliže nevyleješ, přijdeš o hlavu. Královic vzal sítko a šel smutně k rybníku.
Pohříšil je do vody a nabral, ale jakmile to sítko zase vytáhl, vyběhla z něho všecka voda do kapky. Vida, že nic nepořídí, posadil se tedy na hráz, sítko dal podle sebe a přemýšlel, jak si asi pomůže. Nedadále, kde se vzala, tu se vzala, vedle něho stála zas ta bílá pana. Proč jsi smuten? A kterak mám být vesel, řekl kralevic. Vida, že tebe nedostanu. Tvá matka uložila mi věc nemožnou. Buď bez starosti, řekla pana. To všecko se dá udělat. Poté vzala sítko a vhodila je doprostřed rybníka. Tu se začala v celém rybníce najednou voda vařit a husté mraky valily se z rybníka a kladly se na zem, že ani na 3 kroky nebylo před sebe vidět. V tom slyší kralevic dupot a když se ohlédl, byla tu liška Ryška a za ní jeho kůň. Nemeškej, povídá, vem panu před sebe na koně a ujížděj. A kůň letěl jako šipka nazpátek po dělané cestě a liška Ryška jí za zem zase bořila. Huňatým ocasem smetala mosty, dělala doly, stavěla hory. Všecko tak, jak to bylo dřív. Kralevic byl rád, že získal zlatovlasou panu. Ale zase nerad, že jí má králi stříbrného zámku dát za koni zlatohříváka. Čím blíže přijížděl k tomu zámku, tím volněji jel a byl smutnější. Vidě ti je líto svou krásnou zlatovlásku dát za koně zlatohříváka, promluvila k němu liška Ryška. Už jsem ti pomohla ve všeličem, ale v tomhle tě ani neopustím. Tu skočila v lese přes vývratek, udělala kozelec a místo lišky Ryšky stála to druhá pana zlatovláska, právě taková, jakou si ji vezl kralevic. Ať tvá pana zůstane v lese a mne dovez králi stříbrného zámku, aby ti za mě vydal koně zlatohříváka. A pak, až ho budeš mít, se svou panou ujížděj. Král byl té paní zlatovlásce velice rád a bez prodlení dal za ní kralevicovi kaně zlatohříváka i s tou zlatou uzdou. Potom dal své krásné zlatovlasé paně ke ctislavné hody vystrojit, pozval na ně všecko panstvo. A když už se hodně napili a byli veselí, zeptal se král těch pánů, jak se jim líbí je toho zlatovlasá nevěsta. Krásná je, odpověděl jeden pán, krásnější být nemůže, ale zdá se mi, jako by měla liščí oči. A jak to slovo řekl, udělala se v okamžení z té pany zlatovlásky zase liška Ryška a jedním skokem byla ze dveří venku a ta tam. Běžela za kralevicem a za zlatovlasou panou a bořila za nimi svou liščí cestu. Huňatým ocasem smetala mosty, dělala doly, stavěla hory, všecko jak bylo dřív. Když je dohonila, byli už blízko měděného zámku, kde byl pták ohnivák. Tu povídá mu liška Ryška. Krásně to sluší, zlatovlásce paně, na koni zlatohříváku. Není-li tobě kralevici líto dát koně zlatohříváka za ptáka ohniváka? Ovšem, že je mi líto pro zlatovlasou panu, odpověděl kralevic, ale není mi to líto pro mého otce, aby byl zase zdrav. A na to liška Ryška povídá. Kde je zlatovlasá pana a kuň zlatohřívák, ať je taky pták ohnivák. Už jsem ti pomohla ve všeličem a proto ti i v tomto pomůžu. Tu skočila v lese přes vývratek, udělala kozelec a místo lišky Ryšky byl tu druhý kuň zlatohřívák, zrovna takový, jako co na něm seděla zlatovláska. Doveď mě k tomu králi měděného zámku, povídá, aby ti za mě vydal ptáka ohniváka. A když ho budeš mít, ujížděj. Král byl tomu velice rád, že dostal koně zlatohříváka a bez prodlení dal za něj kralevicovi ptáka ohniváka i s jeho zlatou klecí. Potom pozval k sobě mnoho pánů a chlubil se jim svým koněm zlatohřívákem a ptal se jich, jak se jim líbí. Krásný je, řekl jeden pán, krásnější být nemůže, ale zdá se mi, jako by měl liščí ocas. Jak to slovo řekl, udělala se v okamžení z koně zlatohříváka zase liška Ryška a jedním skokem byla z brány venku a tam. Běžela za kralevicem a za zlatovláskou, bořila za nimi v běhu svou liščí cestu a dohonila je, když už byli u toho potoka, kde se prve sešli s kralovicem. Teď už ptáka ohniváka máš, povídá, a máš i více, než jsi žádal, už mi nepotřebuješ. Jeď domů s pokojem a nikde se nezastavuj, jinak dobře nepochodíš. A na to zmizela. Kralevic jel potom svou cestou dál, v ruce ptáka ohniváka v zlaté kleci, vedle sebe koně zlatohříváka se zlatou uzdou a na něm krásnou zlatovlásku panu. Když přijel na tu křižovatku v lese, kde se rozloučil s bratry, vzpomněl si na proutky, co si tu každý z nich podle své cesty do země vsadil na znamení.
Proutky jeho 2 bratrů byly suché, ale z jeho proutku vyrostl u cesty krásný košatý strom. Kralevic se velice zaradoval, že už oba byli dalekou cestou unaveni a chtěl, aby si tu pod tím stromem odpočali. Seskočil z koně a pomohl také zlatovlasé paně s koněm zlatohřívákem. Pak oba ty koně přivázal k tomu stromu a klec s tím ptákem ohnivákem pověsil na větev. Netrvalo dlouho, přišla na ně dřímota a oba usnuli. A v tom, co tu spali, vrátili se taky jeho bratři, jeden z jedné strany a druhý z druhé. Oba 2 s prázdnýma rukama a sešli se tu zároveň. A tu viděli, že jejich proutky jsou suché a že z proutku nejmladšího bratra je krásný košatý strom. A taky tu viděli pod tím stromem bratra spát, vedle něho krásnou zlatovlasou panu a koně zlatohříváka a nad nimi v kleci ptáka ohniváka. Tu zrodili se jim v srdci myšlenky zlé a řekli jeden druhému: bratr náš dostane nyní od otce půl království a po smrti bude jeho nástupcem. Lépe bude, když ho zabijem. Zlatovlasou panu vezmeš si ty, koně zlatohříváka já a ptáka ohňaváka dáme otci, aby mu zpíval. O království se rozdělíme rovným dílem. A jak si usmysleli, tak udělali. Tělo bratrovo rozsekali na mnoho kusů a zlatovlasé paně pohrozili smrtí, pokud promluví pravdu. Když přijeli domů, dali koně zlatohříváka do mramorové stáje, ptáka ohniváka postavili z klecí do pokoje, kde král ležel, a zlatovlasé paně dali krásný pokoj a mnoho panen k posloužení. Starý nemocný král pohleděl na ptáka ohniváka a ptal se synů, vědí-li něco o nejmladším bratrovi. Neslyšeli jsme o něm nic, řekli bratři, snad někde zahynul. Otec zůstal zarmoucený. Pták ohnivák nezaspíval, kůň zlatohřívák vyvěsil hlavu a zlatovlasá pana nepromluvila ani slovo, nerozčesávala svých zlatých vlasů a neustále plakala. Zatímco kralevic na kusy rozsekaný v lese ležel, přiběhla k němu liška Ryška, sebrala všechny ty kusy a složila je tak, jak náležely, a ráda by kralevice vzkřísila, ale nemohla. Tu vidí vránu se 2 vráňaty nad tím tělem poletovat. I schovala se pod keřem do trávy a když jedno to vráně sedlo na tělo, aby žralo, liška Ryška vyskočila a chytila ho za křídlo a dělala, jako by ho chtěla roztrhnout. Stará vrána strachem přiletěla blíž, sedla na keř a povídá k lišce Ryšce. Krá, nech mé ubohé dítě, však ti ničím neublížilo. Odsloužím se ti, jestli je potřeba. No právě teď mi je potřeba, řekla liška Ryška. Přineseš mi z Černého moře živé a mrtvé vody. Pustím ti tvé vráně na svobodu. Vrána slíbila, že přinese a odletěla. Letěla 3 dny a 3 noci. A když se vrátila, přinesla sebou 2 rybí měchýřky plné vody. V jednom byla voda živá a v druhém mrtvá. Liška Ryška vzala ty měchýřky, roztrhla vráně v půli. Potom zas ty půle složila jednu k druhé, pokropila je mrtvou vodou a v okamžení se rostly k sobě. Pak jej pokropila živou vodou a vráně zatřepotalo křídly a odletělo. Potom pokropila mrtvou vodou kralevicovo rozsekané tělo a hned bylo zase celé. Ani jizvy na něm nezůstaly. A když ho pak živou vodou pokropila, procitl kralevic jako ze sna, vstal a povídá. Jak jsem to tvrdě spal? No, bavěru, tvrdě si spal, řekla liška Ryška. A kdyby mě nebylo, na věky by ses už neprobudil. Zdali jsem tě nevarovala, abys nezastavoval a jel přímo domů. A potom mu vyprávěla, co se stalo. Doprovodila ho až na okraj lesa a jeho blízkého zámku otce. Dala mu ještě pro potřebu sprostý oblek a rozloučila se s ním a zmizela. Kralevic šel do zámku a dal se do služby ke koním. Nikdo ho nepoznal. Tu slyší 2 pacholky od koní spolu hovořit. Škoda toho krásného koně zlatohříváka. Pojde nám, věsí hlavu a nic nechce žrát. Dejte sem kus hrachoviny, povídá kralevic. Chci se s vámi vsadit, že hned bude žrát? Haha, smáli se mu pacholci. Takového kamaradí ani naši koně od pluhu nesežerou. Kralevic ale šel, vzal kus hrachoviny a dali tomu koni od domramrového žlabu, tak ho pohladil po zlaté hřívě a řekl mu. Což si tak smuten, můj koni zlatohříváku. A tu kůň poznal po hlase svého pána, poskočil si, odfrkl a vesele zařechtal a hned se dal do hrachoviny. Hned se to rozneslo po celém zámku, až i k nemocnému králi to přišlo, že jeden jeho čeladín koně zlatohříváka uzdravil. Král si ho dal zavolat a řekl mu. Slyším, že z koni zlatohřívákovi pomohl.
Kéž bys taky ptáku ohniváku uměl pomoct, aby zaspíval. Je smutný, schlípla mu křídla a nic nechce žrát. Zahyne-li on, zahynu i já. Neboj se, jasný králi, nezahyne, řekl králevic. Poruč, aby přinesli trošku ječmene, zadiny a jistě bude žrát, rozveselí se a hned bude zpívat. Smáli se sloužící, když pro ten ječmen šli. Ten bude ptáka ohniváka krmit zadinou, co ani naše husy nechtějí žrát. A zatím mu museli přece toho ječmene přinést a králevic ho nasypal ptákovi do zlaté klece, pak ho pohladil po zlatém peří a řekl: Což jsi tak smuten, můj ptáku ohniváku? Pták ho po hlase hned poznal. Otřásl se, urovnal na sobě peří, začal skákat a žrát a tak krásně zaspíval, že starému nemocnému králi srdce hned pookřálo. A když pták ohnivák podruhé a potřetí zaspíval, byl už král tak posilněn, že z postele vstal a velkou radostí toho neznámého čeledína obejmul. Potom povídá král: Co si počneme s tou krásnou zlatovlasou panou, kterou moji synové sebou přivezli? Nemluví, nerozčesává své zlaté vlasy, nic nejí a neustále pláče. Dovol, jasný králi, řekl ten čeledín, promluvím s ní slovo, třeba se rozveselí. Král ho k ní ihned dovedl. Královic ji vzal za bílou ruku a řekl: Což si tak smutná, nevěsto má. Pana ho v okamžití poznala. Radostí vykřikla a objala ho. Král se tomu velice podivil, že ji jmenoval svou nevěstou a že ho pana objala. A královic mu řekl: Což mě nepoznáš, můj královský otče, svého nejmladšího syna? Nebyli to moji bratři, nýbrž já, kdo dobil ptáka ohniváka, koni zlatohříváka i této krásné pany zlatovlásky. A potom vypravoval králi, jak se to všecko přihodilo. Pana doložila, že jeho bratří pohrozili smrtí, pokud prozradí, co učinili. Bratři zůstáli, věděli, že jsou prozrazeni. Třásli se jako osika, ale slova nedokázali promluvit. Král se na ně velice rozněval a dal oba dva bez milosti odpravit. Potom k sobě vzal královic krásnou zlatovlásku za manželku, dostal od otce svého hned jednu polovici království a po jeho smrti i tu druhou.